Jean Rapp stojí před svým největším úkolem. Zastavit Apolona Zemčucníkova, který útočí na Vídeň ve francouzských rukách. Oui. Battle of Vienna, 1816. Jean Rapp, co by defender. Útočník Apolon Zemčucníkov. Da. Today we kill French guys. Oui. Absolutně jsem to všechno promíchal. Nevadí. Čeština, angličtina, ruština, francouzština, všechno jsme to smíchali dohromady. A co z toho vzniklo? No. Dobrý guláš. Eintopf. Takže do toho zamícháme i němčinu. Já. Ich bin Georg. Já jsem magor. Já jsem prostě magor. Občas prostě ten můj mozek, jak kdyby prostě vypnul. A běžel na nějaký úsporný režim, nebo co. jenom prostě zajišťuje základní životní funkce a to je zbytek, jakože, jo, to se nějak udělá. Ono neprší. Holy mother of Columbia. Bonjour. Today we kill Russian pigs. In green uniforms. Oui. Oni mají očividně daleko lepší pozici pro dělostřelectvo než já. Prrrr. Jako dobrý by to bylo tady, že jo? Problém je, že... No počkat, ale já rozhodně nechci nějak jako ten keř. No přesně, že to není keř ten lesík. Ten lesík mi vadí, takže já půjdu až někam. Ne, nebudu to dávat. Nechám to takhle. A to z toho důvodu, aby to dělostřelectvo se mohlo samozřejmě otáčet, jo? A střílet. Střílet různými směry. To by šlo, ne? Tak. Ale nestřílejte. Tak. Hop. Hop. Ups. Toto jsem chtěl. Tak. Toto je lehká pěchota. Fakt? Vidím správně. Tak vy budete tady v lesíku. Samozřejmě všechny jednotky defense mod. No tohle jako já nevím, to vás můžu klidně tady takhle poslat dopředu, že poběžíte na bodáky. Vy jste mi úplně k ničemu. Takže vy tak maximálně budete stát tady. Abych tady měl pocit, že vás tam můžu poslat, když tak. Tak jo, no za zbytek udělám asi následovně. Ups, to jsem přesně chtěl samozřejmě, že jo. Já myslím, že mi můžete věřit. Tak. No, i když možná nějaká by se hodila i tady. Rozhodně však jedna se bude hodit tady. A nebojte se, tady dám tři. Takhle. Hop. Kompl na to klasicky najede. Tak, a to by mohlo být pro začátek ještě jízda. Tak já nevím, protože to tady takhle nějak postav. A Jean Rapp se schová sem do lesíka. Start. Tak a samozřejmě všechny jednotky tady takhle stát nebudou. Bude tady řadovka. A budou tady granátníci pro začátek. Z
zbytek mé armády. Au. Hovada mi střílí do jízdy. Tyto jednotky tady zůstanou a budou jim kryt záda. Vidíte svoji vlastní medicínu, pánové. A dáme to rychlo palbou. A glorious victory, sir, is soon to be yours. Thank you, sir. Jak to víte tak dopředu? Jednu dám pro jistotu, jedny granátníky dám pro jistotu sem. Víme si je. Merci beaucoup. Moje francouzština a můj francouzský přízvuk, nic moc. Je taková výhoda, že oni prostě nestřílejí do té překážky, nebo že ho nerozstřílejí třeba. Faja! Jak to, že ti střílí zatímco vy jste to ani nenabili ještě? A pozor, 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 tak už to má nabitý, pozor! Bum! A dělá koule, jo, ona fakt letí přes to, člověče. Tak to pardon. Přidejte sem. Jele, generál ustupuje z boje. Teda nevím, jak kdybych viděl ustupovat svého generála takhle na začátku bitvy, tak zdrám. Možná. No, dělostřelecká příprava, no. Co byste dělali v první světové válce? Tam to bylo ještě horší. Ale když je, no... Nevím, co bylo horší, jestli pochodovat proti dělostřelectvu, nebo prostě sedět v zákupě a čekat, jestli vás to trefí, nebo ne, nevím, člověče. To je těžký rozhodování. To, jako to nevím, co bych si vybral. Asi ani jedno. Děláte si srandu, než zabili 100 mužů téhle jednotky. Ty kráso. Oni teda nemuseli být na plném počtu, to teď přesně nevím, ale ty krás. To je jako vážně, jo. No holy mother of Columbia. Ty vole, viděli jste to? Mě tady stojí úplně zbytečně jednotka, oh shit, ups. Ups. Ty vole, ale. Oh. To dělo musím zlikvidovat. Ty kráso. Já už ne. Ty vole, to jenom jsem viděl a udělal jsem mi špatně. Přejdeme na trošičku lepší kalibr. Dobrý je, že oni to nemusí přebíjet. Že oni, když oni nabijou a vy jim to hodíte na kartáč, tak oni vystřelí kartáči, když nabíjeli koule. To je dobrý. To je výhoda. Tak a dívejte se, klasika v počítače. Šarže, vůbec nevadí, že jsou tady bodáky. Útok. Oh, ještě navíc, a teď. A pozor, všichni postup... no tak ne. My jsme se tady zanechali, pánové. Už
se jde do toho. Jdeme, mě se zazvraždí. La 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 la. Parchanti ale do nás budou střílet. Rán. A už zbývá jenom jedno dělo. Jo, heavy cavalry squadron, to bude bolet možná. Okej. Okay. Teď je tam kartáč. Trošku rychlej. Sir! Sir! Our general is under attack! Vím samozřejmě rychle na pomoc. Ty dělat zatím necháme. Oh. Rychle dozad, bum! Je, hele, Rusové utíkají. No já bych taky utíkal jít proti kartáči, to bych zdrhal, tyjo, až... Až do Moskvy, čoče, no mají pěšky klidně, by to bylo jedno. Ne, to samozřejmě do Moskvy, ne, já si dělám srandu. Tak kde jste, vole? Hoši! Buchněte jim dozad, buchněte jim dozad, buchněte jim dozad, buchněte jim dozad, buchněte jim dozad. Buchněte jim dozad, nebylo to vůbec potřeba. Ale stejně je zlikvidujte. Takhle, prosím vás, ano, děkuji. Vy utíkejte. Ups. Víte, já ti budu střílet trošičku. Já vím, abych to mohl stáhnout. Pomožte jim trošičku. Ale počkat. Vy se stáhněte. A vás stejně nepotřebuju, takže do toho. Winning slightly, cože? No jo, na tohle jízdu jsem trošku zapomněl. The men are fatigued, sir, and must rest a while. Who cares? Oni to zvládnou. Uh-oh. Utíkejte. Šarže. Sice si střílíme přes sebe, ale to nevadí. Vždyť je to jenom armonický zrady. Já jsem vám říkal, abyste utíkali. Our men are running, sir. Opravdu? Jsem nečekal. Tak, ještě když utíkáte. No tak co, jsou to nějací výdeňáci, koho zajímá? Nějací výdeňáci. Ne, to bylo škaredý samozřejmě. Oj. Mohli byste utíkat. Když už jsme v tom, tak byste mohli utíkat. Co moje jízda? Výborně. Byť teda zlikvidovaná dost. Já výborně. No pánové, ale vraťte se. Relay předseda. Nestřílím si, doufám, že ne, oni střílí někam, dobrý. Radši dáme dělový koule.
Na Rusech obdivuju fakt, že se neustále vrací. Když moje jízda docela zaplakala, no, to se musí uznat. To se musí uznat. A ti se furt drží, no. Tak. Tady máme nějaký pluk, který se stále nechce smířit s faktem, že Rusové prohráli. 5. jagerský polk. Tak co, další přežijete to ještě 20 minut? To musí být asi hodně blbej pohled, když vidíte proti sobě utíkat granátníky, kteří to vzdávají. Musím být docela blbý, člověč. Já bych jako měl špatný pocit docela dost. Jo, přepneme na kartáč. No, no, Rusové se neustále vrací. Potom po očku sledovat. Vy utíkejte. Teda hoši, to je přesnost spalby jako svíňa teda. To je možná zbytečný, stačí takhle. A tak mě to nevadí, pár jich padlo. Ano, oni se vrátili. Je na čase vás povolat znovu do akce. Se chytáhnete jak sopeloši. Aja. Teď. Ta jízda si to hodně rychle rozmyslela. No vidíte, moje Armored Citizenry zahnalo ruskou lehkou pěchotu. Teda s menší výpomocí dělostřelectva. Už taky nemusíte střílet. Schválně jo. To mě zajímá. Hej, jsme tady trochu náhodou. Ne, počkat. Vy netrefíte ani 100 dolů do toho.
Běžíte proti vlastním. Děkujem. Je tedy pravda, že moje jízda utrpěla docela ztráty, no. A, danke. Victua! Kdo by to byl řekl? Glorieuse victoire! 130 mužů se vrátí do Ruska se zprávou pro cara. Pane, nejde to! Pomoc! Pane, Vídeň je ztracena. No to si Katalánsko bude neustále přesouvat své jednotky zleva doprava. Bohou. A pozor, pozor. Pozor, pozor ale. Pozor. Katalánsko jde do akce se svojí armádou. Pozor. Pánové a dámy. Omlouvám se dámám. Samozřejmě ty se říkají jako první. Oui? Ale tady katalánská armáda se rozhodla, že podpoří útok francouzské armády. Assiégé, monsieur. Opération de siège en préparation. To je celkem jednoduchý vítězství. Ups. To je 7, že? 7, 14, 15, 16, 17. Glorieuse victoire. Victoire. Ztratili jsme 95 mužů. Peacefully occupy. Region captured, Spain. Tak teďka na nás můžou útočit, jestli mají jako nějakou potřebu. Kde stavím tu? Tady stavím švýcarskou armádu, že? Jop. Tady mi to trochu hoří. Jo, dobrý. Až se pořád čeká na tyhle borce. Tak. Rychle tam běžte. Teď by se hodily ty zimní uniformy, no. Ale mě se tam moc nechce zase vypínat. Vypínat znovu. Takže, drazí Poláci. Dám vám všechnu technologii, vytáhnu vás ze středověku do novověku. Potom vám dám regiony, a to konkrétně Silesi, ano, Slezsko, Westprasa. Počkejte, jsem si zorientoval. Danzig, ano, Westprasa. Eastprasa vám ještě nedám, ale to je myslím všechno, co bych vám chtěl dát. Tak, a za to všechno jenom chci, abyste se přidali k válce proti Rakousku. Stačí mi Rakousko. Výborně. Já totiž hodlám obnovit Polsko. Takové, jaké je dnes. I když mám pochyby, že třeba tady
Schwerin to kdykoliv, že to vůbec někdy dokážu opravit, ten Merlin, ale to už není můj problém. Tohle taky opravovat nebudu, protože my... A tak. Budou teda umírat, což mi vadí. A... Jo, Napoleon samozřejmě ještě tady. Napoleon půjde sem. A víte co, rovnou si ten Königsberg vemte. Já vám ho dám. Königsberg region, Königsberg. Neakceptovatelné, OK. Tak jo, no, tak oni prostě, víte co, prostě typicky, jo, to jako, neakceptovatelné. Dobře, nabídnu vám, ne, nabídnu vám 250. A proto. No, to už je zhruba Polsko. Ne, zhruba dnešní Polsko, jde teda pravda, že tenhle region třeba je tady až takhle dále, jo, tak, kde jsou pobaltské státy už aj. A vlastně částečně i Rusko. Ale tak... Samozřejmě, že Rusko, myslím, tady ten cípeček, co oni mají. Jsem nikdy nevěděl, že to jde až takhle odzumovat, čověče. A už to moc nezbývá, čověče. Mimochodem, techuju něco dalšího. Graz bych si mohl opravit, no. 5500, no dejme tomu. Supreme Court. Plus 35% region tax rate, reduced administrativní cost. Aha, plus 1 represe, plus 2 represe. To beru. Já, to je generál pro tuto armádu. Special artillery, kam by tis mohl jít? To je možná pro tuto armádu, že? Nebo možná pro tuhle taky. To je otázka. Ale dejme tomu, že tam pro tu. Já jsem čekal, že ustoupí o hoši teda. To mě překvapuje dost. 262 muže jsme ztratili úplně zbytečně. McDonalde. Tak. Oni teda můžou asi vylézt tudy mají, no a když tak zabrat Gibraltar, ale... Já si myslím, že to nebude problém. Jo. Nějaká infrastruktura někde? Asi ne, co? Wow, to bylo nějaký rychlý. Oj, v Bordeaux nemám cesty vůbec pro jistotu. Ani tady. Tak počkat. Oj, tak to je smutný docela teď, ale. A to už jsou drahý. Dobře.
B, b, b.